úvodní polkou Vladislava Sudy s textem Pavla Hantáka zahájila jihočeská dechová hudba Keramička s kapelníkem Petrem Terekem a zpěváky Drahomirou Vránkovou, Helenkou Hýnovou, Ivanou Terekovou, Josefem Duškem a Pavlem Hantákem. Druhou část dnešního odpoledne jež je věnována tvorbě a životu Vladislava Sudy. Každý z nás miluje svůj rodný kraj, jemuž se různými způsoby uznává. Jak se to podařilo Vladislavu Sudovi ve Valčíku, mému kraji, s textem Jana Kříženeckého, posuďte sami. Formovali jeho osobnost i pozdější životní postoje jeho prarodiče. Po dědečkovi, lidovém hudebníkovi, zdědil svoji hudebnost. Doma se také hodně zpívalo. Malý Laďa již od třetí třídy zpíval v dětském pěveckém sboru. Od 11 let se učil hrát na trubku v lidové škole umění v Táboře a po škole získal svoje první angažmá v kapele Kosíci. To byla obrovská zkušenost poznat práci orchestru. Začal pronikat do tajů harmonie, kontrapunktu a tato činnost jej zajímala i těšila. Vnitřní hlas mu napovídal, že má v sobě silný vztah k hudbě. Už tehdy se mu líbily lidové písně,
které dodnes rád upravuje. Jednou z nich je i jihočeská lidová polka U potůčku v malé zahrádce. Yeah.